Zdravíme všechny fanoušky kanálu Rozjeď to. V minulém díle jste viděli. Tak abych vás uvedl do situace vlastně, co se tak nějak stalo, nebo co tomu předcházelo a podobně, tak do Škodovky vlastně se umístil motor ze 120, protože 130 není bohužel, takže aspoň 120 motor, s tím, že dřív prý údajně jel, jo, prostě to klasika, jako jo, jel a s tím, že dřív prý údajně jel, jenomže to je takové to jakože údajně, jo, no. A tak jsme to zkusili protočit, jako jo, normálně na místě, ráčnou, jo, bez starteru, protočit se to šlo, jo, vyměnil se olej a takové ty základní věci se udělali. No každopádně, když jsme se pokoušeli nastartovat, tak to pak dělalo takové ty zvuky. Nejenom, že to trvalo strašně dlouho, než vůbec naskočilo, jo, prostě nebyla tam směs, agresí, cosi. A když už to podařilo nastartovat, tak prostě všechny svíčky byly bílé, i přesto, že motor šlapal na sytič, jo, když se vypl sytič, tak vůbec nešel, jako jo, úplně chcípal. No a vydávalo to takové ty rány, které už jste možná mohli slyšet. No a v podstatě jsme si nejdřív říkali, že nepálí nějaký jeden válec třeba, jo, takže jsme zkontrolovali svíčky, všechny házeli prostě, jo, odtrhy tam prostě byly taky, jo, takže tam nebyl v tom problém. A karburátor se znova rozebral, zjistil se, že je prostě čistý, jo, nastavila se znova tam ty šroubky na vlnoběh a na tu směs, nebo na vzduch, to je jedno. No a to taky prostě jako kdyby nic, neudělalo žádný rozdíl. No a potom vlastně jsme hrábli do rozdělovače. No a to už bylo lepší, už ty svíčky už měly i jináčí barvu, už měly černou, neměly bílou, takže super, takže všechny válce pálí, jo, no a co dál, že? No tak jsme říkali, že třeba by to mohlo být, že nějaký ventil, jo, že třeba nějak přihlí nebo něco, no, že ventil nějaký ohlí, jo, no takže jsme ještě změřili komprese. No, vesměs to je tak kolem těch 10 barů, no, na každém válci, což není žádná nádhera, ale aspoň něco tam je. No a co dál, že? Tak jsme se podívali do vany, ve vaně nebylo nic, jo. Vůle v těch onicích jako nějak moc nebyly, takže dobrý. Ani klika, jako že by byla nějaká špatná, se taky nezdála. Nebylo tam vlastně nic špatně, ani jako že by byl nějaký bordel ve vaně, nebo bordel prostě v té klikové skříni. No, to ostatně můžu vlastně ukázat aj. Že vlastně nic tu není. Tak nějak jako, že špatně nebo něco takového. Říkám, nahoru dolů, respektive radiálně ta vůle není žádná, na žádném axiálně tam se to prostě hýbe, jo. Ale to je sam jako v pohodě. Kliká, tak to se taky hýbe jakoby trošku dopředu, dozadu, jo, axiálně, ale to je 0,0 nic, takže to taky není jako ten zvuk, co by to mohlo vydávat. No a nakonec díky vlastně YouTube a hledání všelijakých různých zvuků, co by to mohlo dělat, tak a furt jsme se točili v kruhu, jako jo, že prostě jsou to ventily, nejsou to ventily, pak ještě, jestli to třeba není náhodou výfukové potrubí, jestli tam není díra, není tam žádná díra nebo nic takového, jo. No a pak jsme se zase dostali k ohnicím, jestli třeba ty šálky tady nejsou v háji, jo, ty ložiska vlastně, také půlměsíčkové, tak jestli nejsou v háji, ty taky nejsou v háji. No, to už by se objevilo vlastně v té vaně, nebo někde prostě, jo, nějaký materiál, takže to taky nic. No a nakonec jsme se dostali k setrvačníku, jo, že vlastně ten by mohl být třeba nějak jakoby poškozený, jo, nebo nedotáhlý, to nevíme, jo, takže a teď přijde vlastně na řadu demontáž motoru ven z auta,
což znamená všechno úplně odstrojit zase, že vypustit vodu a také blbosti. Vypustit vodu, oddělat lánka, elektriku dát pryč, jo, a taky věci. No a podívat se na ten setrovák, co s ním vlastně je. A nebo není, a je to někde ještě jinde, někde v motoru, jako třeba písty, že by mohly být nějak špatné, i když se to nezdá, jo, ale tak uvidíme, no. Každopádně, co teďka říkám, sundat všelijaké hadičky, to, co se hýbe jako celek, tak to nemusí, že, ale hadička na přívod benzínu, jak už do karburátoru, tak vlastně do AC pumpy, sundat podtlak, respektive hadici k podtlaku, tu trubky vlastně na chladící kapalinu, ať už tady, tak vlastně tady vzadu, že sundat elektriku rozpojit z altíku, z cívky, no a tak, no, rozpojit vlastně patice na zadní čelo, sundat nárazník zadní, no můžeme se pátrat a potom už vlastně už jenom sundat motor, takže to znamená povolit šroubky dookola na převodovce, podepřít převodovku a vytáhnout motor ven a uvidíme, co se tam vlastně skrývá. Potom, co jsme sundali motor a rozebrali jsme spojku, tak jsme zjistili, že setrvačník, prosím pěkně, byl sice přichycený na 4 šroubech, ale z toho jenom jeden byl pořádně nějak v rámci možností dotáhlý. Ostatní tam byly, jak to říct, s citem dotaženy. Proto taká menší připomínka pro všechny ostatní. Zkontrolujte si, zda máte všechny šroubky dotažené. PS, ten motor už jsem tak dostal, jo, takže já jsem tam nedával ten setrvák už tam tak byl, jo, takže to jenom tak samozřejmě bokem. A dále, když už jsme teda zase ten motor zpátky nahodili do toho auta, tak jsme to zase projeli, zjistili jsme, že to dělá ještě jinačí zvuk, ten nešel akorát tolik slyšet, a to zvuk Slendermana. A Slenderman. Dneska budeme měnit ložisko spojky. Je to z toho důvodu, že možná to už šlo třeba nějak slyšet z toho startování, ale když vlastně není zmáčkla spojka, tak to dělá takové divné zvuky. Jestli jste někdy hráli Slendermana, tak to je takový ten křik toho Slendermana, jo, takže prostě dělá to takový divné výšky toto má. A právě proto jsme přišli k tomu, že to bude pravděpodobně spojkovým ložiskem. Nebo spojku jako takovou. Takže se podíváme, co tam vlastně je. To znamená, budeme muset odpojit zase všechny hadičky, všechny lánka, celou elektriku a podobně. A potom se vlastně sundá zadní víko. Motor se dá vlastně na zvedák, na kočku a vyjede se vlastně s autem ven, motor se tu nechá. Podíváme se vlastně, co je se spojkou. Dobrá, tak už to nebudu zbytečně prodlužovat a jdeme na to. Tak teda po menším boji se nám povedlo sundat motor od převodovky, respektive sundat motor z auta a oddělit motor od převodovky. To, že nám to asi tak dvakrát, třikrát, víckrát spalo na hlavu, to je vedlejší. Každopádně máme ho venku. Avšak nevím, co by tam mělo být špatně, když ložisko nedělá žádný zvuk. Nějak se extra nejeví špatně, když to srovnám s tím novým, tak se to hýbe jako docela velmi podobně. A jediné, co je tady třeba špatně, tak je, že některé ty packy jsou nízko. Jo? Třeba nejvíc to jde vidět na tady téhleté pacce, jestli se tam zaměří trochu kamera, že ona je tady tahleta níž oproti těm ostatním. A pak tady jsou ještě další dvě, které jsou nízko, tady tyhlety. A jedině to by mohlo dělat třeba zvuk.
Vevnitř vyloženě jako lamela si nemyslím, že by to byla. Můžu se podívat samozřejmě, ale nemyslím si, ta je relativně nová. Takže nevím, ale podíváme se, no. Tak máme tady ten setrovák. Jo, jako nějaké opotřebení tady má určitě na těch zubech od starteru. To jako asi jo, ale myslím si, že to je docela v klidu. To ještě je docela dobrý, schopný. Opotřebení jako něco se tam asi najde, ale myslím si, že to je ještě v pohodě. Mám ještě na ten nedaleko horší teda. Co jsem ale měl, tak jsem měl druhou lamelu. Ta měla být ještě možná dokonce originální, jako těžko říct. No, je už sice použitá, ale tak docela v klidu. A pak tady mám přítlačák. Ten, co tam byl, tak je v pohodě. Akorát ty placky má trošku pozohýbané a tenhle je jako docela ještě v pohodě úplně. Takže použijeme tenhle ten. A tam ten se hodíme do zásoby, kdyby náhodou přišlo na to. Tak jo, tak to tam jdem dát. Co je potřeba, tak bude potřeba určitě středící trn. To znamená, že když já tady dám tu spojku a dám tam na to ten přitlačný disk, ten talíř, tak tam přijde kdyby do toho taková mrkev, řekněme. Jo, ten výstup, co jde vlastně z převodovky ven, jo, tak ten si tam vlastně nasadím a tím se vlastně vystředí ta spojka a pak se jednotlivé ty šrouby na přitlačáku dotáhnou. Musí to jít všechno křížem, protože když to nebude křížem, tak to vlastně si nesedne tak, jak má, a bude to ze křiva a nebude to dobré. No, samotná vyměna toho ložiska je jakoby jednodušší než sundání toho motoru. A to stačí v podstatě jenom tady si přihnout k sobě ten plíšek, jo, vytáhnout si to ven a oddělat si tady ty dvě pružinky, které vedou vlastně ke pracovnímu válci spojky prostě, jako jo. No, takže to by byla jedna ta strana a ta druhá vlastně je, že se tady jenom tady ta packa dá nahoru, z druhé strany úplně to samé. Jo. Případně se nemusí, jako no, to se dá tady tak nějak i vyhnout. A potom už se to celé bude dát moc pryč, to ložisko, jako jo. No, a to je celé. Ty úplně originální, no, tak jsou buď vypadají takhle, anebo mají tam ještě takovou mazničku, jako, takže vždycky potřeba jednou za čas tam máznout dolej. To se přidělávalo tady normálně nějak z vrchu, jo. Že se vždycky odklopilo to víko, co je na vrchu a káplo se do toho. Tam byla vždycky taková houbička nebo něco takového, nějaká látka, jo. Nasáklá olejem a to vždycky přimazávalo to ložisko, ať prostě chodí po tom komínku, jakoby. Tak, drž to, prosím tě, tu kameru. Je to. Tak. Takže tady máme dvě ložiska. Jedno je původní, co tam bylo, a druhé je nové. Jo, vypadají úplně totožně. No, nikde tam není nic jako zvláštního. Ale tady je asi nějaká miska vrchní a na jednom jde vidět, že mám granulové ruce. Na jednom jde vidět, že je ta miska výš a na druhém, že je ta miska níž. Jo? Nevím, jestli tam jde vidět. A zároveň tady je ještě udělaný kus materiálu navíc a tady je přímo ta drážka. Takže nějaký rozdíl drobný tam je. Co je, jaká výroba, to nevím. Tady tohle by mělo být originál, tady toto jako možná asi nějaká replika. Ale nevím, nemůžu to říct s jistotou. Jo? Každopádně tohle dávám pryč a dávám tam nové. Nové ložisko, staré ložisko. Jo? Ještě si můžeme, jediný v čem ještě detail, tak si můžeme ještě slyšet ve vnitřku, jo? Jak tam prostě je nějaká vůle. A nové ložisko. Jo, takže myslím si, že to ložisko bude stát za prd, to nové.
ale uvidíme. My rádi sundáváme motory a nasazujeme. Protože nás víc baví sundávat motor, než jezdit s autem. Tak, jo, máš to tam. Dovnitř doporučuji dát nějakou malou tenkou vrstvičku oleje, ať se to tady v tom potom komínku hýbe jednoduše. A potom už tam vlastně přijde nasadit na to ložisko tato pružina. Jo, důležité je, ať je v té drážce. Když tam nebude, no tak se to bude špatně potom vypínat, ta ložiska, ta spojka jakoby. A tady ty packy jak jsou, tak oni jdou tady ze zadu, jo, do takových, ono to nebude vidět, ale tam jsou takové drážky, takže teď přijde do toho. Jo. Tak, motor je teda nahozen zpátky v autě. Připevněný už k převodovce, zapojený všechny káblíky, všechny hadice, lanka a tak dále. Takže jdeme otestovat, jestli ten zvuk to bude dělat, anebo ne. Jestli jo, no tak si to zase zopakujeme samozřejmě. A jestli ne, tak juhu! Mám se připravit na případnou explozi? Jo. OK, že to udělá jako... Skadu. To se mi nelíbí. Ježíš, něco ti teďka naroval, pardon. To se zacenzuruje. Už chápu. To se leklo. To je vůně. A to nebylo to, to je ten zvuk ještě toho. Jedem rally! Jdeme spát. Rally závodní! Nebo tohle to už není ten kopeček! Já si opravím Rapida. Co ten udělá? Začne s tím driftit, hnedka toho dostane. Villager News. Že by? A teď to zase nepůjde nasadit, ale přesto. Myslíš, že to takhle má vypadat? Já si tak kamo nemyslím, že to má vůbec být. No právě, to je nějaké divné. Tak je blbý, ne. Učíme se nasazovat ložisko. Si to opřiva. Kdo řekl, že to je jednoduché, vole? Ty! Jsem přehodnotil.